Dobrý den, dámy a pánové, kluci, holky, přátelé, kvalitní hudby, kvalitní houbnění. Já vás vítám u 65. dílu Tonyho Postřehovu A dnes jsem si vybral téma autenticita. Je to takhle. Na svůj věk, už jsem prožil spousty trendů, různých mod, v hudbě, v umění, vůbec v celé společnosti. A dost často ty módy a ty trendy jsou takové vrtkavé, že vydrží pár měsíců a potom o nich nikdo ani neví. Nicméně, já se snažím hledat v hudbě a vůbec v životě věci, které jsou stále, které mají stálou hodnotu a stálou platnost, jsou trvanlivé, neříkám, že neměné, ale jsou prostě hodnotné celou dobu. A z jedna takových věcí, na kterou jsem přišel, je autenticita. Samozřejmě i lidoví hudci, které jsem potkával ve svém mládí a které dneska už nepotkávám, nebo aspoň ne v takové míře, jaké to bylo před desítkami let, byli taky showmeni. Taky dovedli pobavit lidi a tak. Ale v zásadě byli autentičtí. Hráli hudbu, kterou cítili, kterou měli rádi a kterou cítili někde uvnitř a troufám si říct, že i hluboko v sobě. A tak, jak ji cítili, tak i hráli. A hráli je perfektně. Tak to je jedna věc, kdy jsem potkával autentické muzikanty. Samozřejmě, pak, jak jsem se rozvíjel, tak jsem potkával autentické muzikanty v klasické hudbě, který milují, milovali a milují klasickou hudbu. A i v pop music, ve folku, v jazzu, v country. Bluegrass, prostě ve všech stylech jsou autentiční muzikanti, ale zdá se mně, zdá se mně, že je jich míň a míň a že také ve společnosti ubývá autentických lidí. Mnoho lidí z nás se naučilo usmívat do foťáků, vystupovat na veřejnosti, ale prostě ta přirozená autenticita tam mě chybí. Tak na jedné straně jsou to lidoví huci, kteří pro mě byli autentičtí a do dneška jsou pro mě v mnohém vzorem. A na druhé straně já miluju jednu světovou osobnost, o, které, o kterou se s vámi chci teďka podělit, který mě naprosto fascinuje. A to je papež František. Já jsem sledoval tu jeho cestu na Slovensko. Chystám se, že si pročtu jeho proslovy, kterých bylo, myslím, devět, jich tam proslovil. A to si říkám, člověk v takovém postavení, a teď já moc dobře vím, co je to i církev, z té, prostě, jak to říct, z té stránky, s kterou se moc nechlubí, když se třeba někdy manipuluje a tak. Tak prostě on se zachoval autenticitu i jako papež ve Vatikánu. To si všimněte, když on někde a v jeho letech je muže přes 80 a pořád. Já si myslím, že ten jeho úsměv není hraný, ale že je autentický. Takže na jedné straně to byli lidoví huci, Na druhé straně z těch vysokých úplně světových osobností je to papež František. A tohle jsou opravdu moje vzory. Takže buďme autentičtí, buďme k sobě přívětiví. Já už se s vámi rozloučím pro dnešek. Nezapomeňte si dát odběr mého kanálu, nezapomeňte zazvonit na zvonek, ať vám videa neutečou, budou přibývat. Like potěší a tohle všechno, co jsem teďka říkal před chvilkou, mě také pomůže s mým bojem v algoritm, s algoritmy YouTube. A taky s tím, že se nebudu muset komercializovat, ale to já nechci. Já chci zůstat na přirozené bázi a děkuji vám za vaše ohlasy. Ve velké většině kladné. Těším se na shledanou v příštím díle. A buďme k sobě autentičtí a přívětiví.